se stalo teďka, prosím tě? Ty vole, chtěl jsem to uklidnit, chtěl jsem je dát od sebe, protože byl stop. A najednou tam byl Aleš. No, nic si neudělal? Ne, pohodě, nic. Smrt. Jako si vole, zase nebylo vaším! Vy si dopíši, pojď! Sasraně! Sračko! Skáže na záda! Povídej, jo, božky, pojď mi zasraně! Pojď! Já jsem zrovna se hrál, ale já jsem chtěl už jen udělat. Ne, pojď mi šálu, pojď mi